Ahoj přátelé, vítejte u nového dílu Důvěřuj, ale prověřuj. Neviděli jsme se měsíc. Někteří si myslí, že to je tím, že se nám poslední tiket nepovedl, ale opak je pravdou. Je to klasicky tím, že byla reprepauza. A kdo už zná tady ten seriál nebo mě obecně díl, tak ví, že už ten týden před reprepauzou, tak se vyhybám jak ve své službě VIP, tak i tady Důvěřuj, prověřuj, protože ty favorit týmy většinou už jsou v hlavách na těch represarzích, protože ty nejlepší týmy, ty, co sem patří do toho Důvěřuj, tak mají plno reprezentantů a večer po zápase odlítávají pryč a dost často právě ty favoriti selhávají. Myslím si, že to ukázalo krásně, jsem trefil 13 kus proti Bayernu a myslím si, že tam ještě jsem měl dva, už si nepamatuju, už je to 3 týdny. Další super trefy najdete to u mě na webu, www.sadislukasem.com. No a pak je ta reprepauza. A zase naopak po reprepauze jsme taky trošku opatrní, jak se ty týmy vrátějí. Takže proto to vždycky nějakou dobu trvá. Teďka jsme zpátky už v tom režimu, takže se dá něco vymýšlet. Viděli jste možná na Instagramu už pár nějakých mých tiketů na této bázi za vyšší vklad. Všechny vyšly, jsem s tím spokojený, takže doufám, že na to navážeme i teď jakoby oficiálně tady v Důvěřuj, prověřuj. Shrnutí posledního tiketu, je to sice měsíc, ale byla to Sparta se Zlínem, 30 tisíc, pum, down, prohra. Myslím si, že nejhorší výkon Sparty za tenhle rok, fakt jsme si to vyžrali, když jsem se poprvé rozhodl sem Spartu dát, protože ty zápasy před se mi líbila a nejenom asi mě, ale i tak nějak širší veřejnosti, viděli tam nějaký vzestup, i trenéři mluvili o tom, že takhle silnou Spartu ještě neviděli, že konečně z ní jde cítit nějaký strach, no a najednou ten nejslabší zápas proti nejslabšímu Zlínu, nejhorší výkon. Zaslouženě jsme nevyhráli, bylo to 0-0, takže je to paradox, protože v těžších zápasech Sparta prodala lepší výkony, kdy na ní byl třeba vyšší kurz a tady, kde jsem měl nejvíc prodat, tak to byla fakt katastrofa a opravdu zaslouženě náš tiket nevyšel. Takže minus 30 tisíc. No a já jsem si pro vás připravil na tenhle ten víkend hned trojkombo. Akovku o třech zápasech. Těžký, nemám to moc rád lepit k sobě tolik věcí, ale za všema těma zápasama si opravdu stojím a je to jeden z těch víkendů, kde je konečně z čeho víc vybírat, protože někdy je víkendy fakt jeden, dva zápasy, teďka jsem tam mohl vybírat asi z pěti a zúžil jsem to na tři zápasy, takže pojďme začít. Začneme v sobotu 16:00 Man City proti Southamptonu. Asi zbytečný to nějak okecávat, většina City teďka sleduje ví kvůli Haalandovi, který je opravdový zvíře. Teďka vlastně, když se kvůli v Lize mistrů Kodaň 5:0, tak i Haaland šel o půli dolů, trošku si odpočinout, čekal jsem, v jakém zápase ho nechají odpočinout. A udělali to podle mě úplně geniálně, že tam přišel dát dva fíky a po poločase si sednul. Hráli doma, nemusí nikam cestovat, doma Southampton, který třikrát za sebou prohrál a to se slabýma soupeřema, prohrál na Wolves 1:0, na Aston Villa, která je špatná 1:0, a teďka dokonce doma s Evertonem 1:2, ke kterým mám taky spoustu výhrad, takže Soton nevypadá vůbec dobře a tohle by mělo být podle mě na jednu bránu, jo, čekám tady docela asi nějaký debakl, City se nemají na co šetřit, příští zápas mají Kodaň venku, takže aby dotáhli, jo, nebo dělali ten atak furt na první Arsenal, který naopak má těžký zápas s Liverpoolem, takže je to šance se pro City dostat na první místo, tohle to musí být jednička. Druhý zápas, o který to doplníme, je taky v sobotu ve 21:00, Reims proti PSG. Volím dvojku na Paříž. Paříž se podle mě ustálila, krom Kimpembeho tam nikdo nechybí. A jejich herní projev se mi líbí, i když trošku ubrali z plynu možná výsledkově, už to nejsou takový dardy jako na začátku ligy, tak vyhrávají, vlastně přišla ztráta až teďka s tou Benficou v Lize mistrů, kde ale i já osobně jsem to čekal. Mluvil jsem o tom v podcastu, Benfica je skvělá, našlapaná, vůbec jsem tam výhru Paříže nehrál, takže to pro mě není nějaký překvapení a že by byl nějaký pokles formy nebo tak. No a v lize vlastně Paříž dominantní, vede ligu 9 zápasů, 25 bodů, ale pořád nemají nějaký dostatečný náskok, že by si mohli dovolit polevit nebo to, co se pak u Paříže děje, většinou třeba v lednu, v únoru, tak na to ještě čas, protože 2 body za nima Marseille, 3 body Lorient, 4 body Lens,
takže je tam ještě spoustu týmů těsně v závěsu. A co k soupeři? No, 4 zápasy bez výhry, žádná forma. Prohráli doma 0-3 s Monakem, prohráli v Toulouse, remíza s Lencem nebo Stroj, takže velká bída. Tabulkově jsou na sestupovém 17. místě s jasně nejhorší defenzívou celé ligy. Takže to je úplně voda na mlýn pro útok Paříže. Tady si myslím, že se tady prosadí, že konečně šlape i ten Messi, takže sice pro mě furt taková ta trojka, více mi líbí Mbappé a Neymar letos, ale i Messi to teďka konečně dobře doplňuje. Věřím tady prostě dvojce na PSG. Původně jsem ten tiket měl vlastně takhle složený a ukončený, ale řekl jsem si, že tam přidám ještě třetí zápas. Podle mě nejvíce riskantní, když už bych měl nějaký vybrat, ale chci ho tam dát, protože potom už tam to celkově dělá hezký kurz, skoro 2. A to je zápas Barcelona Celta Vigo, jednička. Budu věřit domácím na Nou Campu. Barca vždycky má problémy spíš venku, tam jsme na ní opatrnější. Ale doma si myslím, že tohle to bude win. Barca má teďka spíš problémy v defenzivě, kde chybí spoustu hráčů, teď se vlastně ještě zranil další, takže směrem dozadu tam jsou nějaký problémy, chybí Araujo, Christensen, Koundé, Bellerín, takže těch ztrát směrem dozadu je hodně, ale samozřejmě ofenzíva je neskutečná. Lewandowski a spol 19-1 je skóre v lize. To je úctyhodný. Po tom, co tím se Barca prošla, tak za 7 zápasů skóre 19-1. To je vlastně 6 výher a 1 plichta. Wow, smekám, jo. Celta Vigo, průměrný tým, 11. místo, skóre 9-13, takže 13 obdržených gólů je taky hodně. Není to nic, co by mělo Barca dělat problémy. Barca bude mít problémy spíš proti týmu, co budou mít hodně dobrou defenzívu, a to Celta Vigo úplně nemá. Poslední zápasy Celty vyhrála 1-0 s Betisem doma, prohrála 3-0 na Valencii, 4-1 na Atletiku. Venku dostávají docela bídu, vidíte o 3 góly Atletico, který nedává tolik výprasky, 3-0 jim dala i Valencie. Poslední zápas, který se hrál nedávno, na konci sezóny, Barca taky porazila 3-1. Na což nebyl úplně takovej vhled, protože to byla ještě za mě trošku jiná Barca, ale i tak to stačilo, tam ještě dalo góly Auba 2 a Depay. No a that's it, to je všechno, to je náš tiket, který ukládám za 20 000. Kurs celkově je tam 1,91, což znamená, že nám to háže výhru 38 200, celková výhra, nebo čistá výhra je teda nějakých 18 000. A 200 k tomu. Myslím si, vy to teďka uvidíte na konci videa, že jsme se dostali poprvé do mínusu v letošní sezóně, což bude nějaký kolem mínus nějakých 10, tak nějak uvidíte to na konci. Celkově budeme pořád v zisku, nějak tam je to, tuším, vychází nějakých 170, něco nad 180 000 zisk. Takže potřebujeme výhru, aby jsme i tuhletu sezónu dali zpátky do profitu. No a držte palce, podporujte, nebuďte zlí a vyhrajeme. Ahoj.